Několik dnů zůstali uvězněni pod vrcholem nepálské hory Barunze. V extrémním počasí s minimem jídla a ve stanu 1x2 metry čekali, kdy je počasí pustí z hory dolů a jestli do té doby přežijí. Teď už jsou horolezci Radoslav Groch a Marek Holeček doma. A druhý jmenovaný je i hostem dnešního interview. Dobrý den, Marku, díky, že jste přijal pozvání. Já děkuji za pozvání a zdravím samozřejmě teďka do bouřlivého Česka, nebo kde se bouří teďka, jo, tak přicházejí ty velký záplavy, no tak ať jsou to nejmenší. Už vypadáte o mnoho lépe, než na té fotce, kterou jsem viděla, když vás zachránili, kde jste byli vlastně s Radkem Grohem do půl těla. To vám byla vidět každá kost, takže teď už jste doplnil energii a... Tak ono to doplnění bude trvat docela dlouhou dobu, protože člověk přišel především o svalovou hmotu, ale to zachránění, já bych to jenom jako vlastně správně definoval, jo, protože my jsme o tu záchranu, ano, požádali jsme o transport, protože spíš než záchranu, my jsme byli už jakoby v místě, kde jsme vlastně byli už jakoby v bezpečí, kde jsme byli schopni se sami otransportovat tím údolím dál, ale představte si, že přijde něco jako tady. Časy chyběly síly, je to tak? Síly samozřejmě ubejvaly, ale ještě síly byly. Tam bylo spíš, že okolnosti se sešly a v tom právě v těch horách, kde vlastně dokáže opravdu to počasí se změnit a přišla tam prostě bouře, která nemá být standardně v tomhle období, něco jako teďka, prostě přišly velký záplavy, tak tam přišla, ale přišla se sněhem a ten sníh nejenom, že napadá někde na tom vršku, kde nás to vlastně zavřelo a museli jsme tam právě čekat na to počasí, ale on to sfouká i do údolí. A to údolí bylo vlastně v tu chvíli, aby jsme si ho představili, to je 4 dny do nějaký civilizace a i ty vlastně nosiči, který mě tam měli čekat na odchod, jako, že mi pomůžou odníst nějaký ten materiál, který já tam snesu dolů, tak ty utekli a neutekli kvůli tomu, že to byly srabáci, ale protože věděli, že to je špatný. Takže my jsme pak místo toho, aby jsme prošlapávali vlastně čerstvým sněhem, který měl místo přes metr nafoukáno, tak jsme zvolili variantu, která byla bezpečnější i kvůli omrzlinám, i když jsem si je přivez, tak aby nebyly větší, požádat vlastně o záchranu. A ta naštěstí vyšla. Jak jsem říkala, byly vidět kosti. Kolik jste zhubli? Ach, já jsem z masa kosti, jako nejsem někde nadpozemský jakoby civilizace. Takže, jak jste šli z váhu dolů moc? Tak jako já vlastně to je, s tím se dá počítat. Víceméně to je, za prvý ono se definuje hlavně, že nás zavřelo počasí, ale to vlastně nejdůležitější, za co vlastně třeba dostáváme pohlazení od světa, tak to je, že jsme to vylezli. To znamená, to nejdůležitější, ta samotná myšlenka dotáhnout do konce, prostoupit tou stěnou, vlastně být schopný dělat ty reální kroky, to bylo vlastně 4 dny těžkého lezení, který vlastně vytyčilo novou linii. Ta nová linie pak dostala název ta nebeská past díky tomu, že vlastně nahoře jsme byli jenom zavřený. Ale já to není poprvé v životě, co vlastně se tohle to odehrálo, dokonce ve větší vejšce. Teďka byla jenom taková banánová sezóna, no tak nebo tak jako to zapadlo, no takže se o tom informovalo. Když se vrátím ještě k té vaší váze, vy jste vlastně, ono není divu, že jste tolik zhubli, protože co jsem četla v nějakém článku, nějaký rozhovor s vámi, tak jste říkal, že jste měli tam nahoře, kde jste čekali na to lepší počasí pod tím vrcholem, že jste měli 50 gramů sušeného masa na den pro vás oba? Takhle, ta logistika se připravuje vlastně tak, že měla by to víceméně přesně dopadnout tak, jak jsme si to připravili. Všechny nečekané věci jsou vlastně průšvih a musí se na ně v daný momentě reagovat a je to čistá improvizace. A tudíž my jsme měli připraveno, že ten celý náš výstup bude trvat 6 dní. A to znamená rychle průběh nahoru, to znamená 4 dny, co jsme lezli nahoru a pak 2 dny jsme měli s malou rezervou vlastně na sestu. Ale ono už vlastně počasí, který i jsme věděli dopředu, který vlastně jsem měl komunikovaný přes satelit, tak ať jsou matematický modely, jaký chtějí, ať dokonce je vzdělanost těch meteorologů na úrovni a ještě jim věřím, jo, tak přece jenom je tam ten kus a to je nějaká empirie, to je příroda a ta si prostě dělá svoje jako mikroklima. A to nelze vysledovat na těch metrech čtverečních ani z těch matematických modelů a ona zrychlila ten svůj běh, co se týče špatného počasí, o den a půl. A ten den a půl, to byla vlastně naše vlastně sestupová část a tu jsme vlastně nechytli. Takže my jsme vstoupili do bouře, ta bouře trvala vlastně 5 dní, nebo ten 5. den už jsme scházeli dolů, nebo byli schopni vlastně se dostat dolů a
těch 5 dní bylo potřeba čekat. To znamená, že nám vlastně jídlo nezbývalo. Nezbývalo nám na ty dny, ale to jídlo není takový velký problém. To tělo si to zvykne postupným vlastně strádáním, který je vlastně naučený, a i psychikou, která se dá s tím úplně v pohodě udržet. I když je to pod velkou zátěží, tak to jde. Je tam jediný problém, že to bere všechno už ne. Stukový zásob, ty už jsou víceméně vyžraný a já jsem ani nebyl nikdy moc jakoby, jak zase nějak jakoby solidní. A bere to všechno ze svalu. To znamená z pohyblivý části toho člověka. A to znamená, že vyjídá to. Normálně, i když se nehejbe člověk, tak i když nehne brvou, tak díky zvýšený dyšnosti, která tam je, plus vyrovnávání teplot a jakýkoliv pohyb případně potom je náročný. A ten vlastně způsobuje to, že to je masivní odchod a je vlastně pořád, jo, ten masivní odchod, i přes to, když člověk leží. Při tom čekání vás tedy nejvíc neohrožoval hlad, nebo to, že byste jako tam umřeli hlady, když to takhle řeknu. Ale co vás tedy nejvíc ohrožovalo tam nahoře, když jste tam, kromě toho, že vás počasí nechtělo pustit dolů? Průšvih by byl, kdyby nám došla voda. Jo? To je díky tomu, že právě tam vlastně daleko máme náročnější tam dýchání kvůli tomu tlaku, kde je vlastně roztloušený množství těch ty molekul kyslíku, znamená, že tam máme problémy, máme tam o třeba 40, máme tam, nebo možná víc, 70% vlastně méně toho kyslíku než tady v zeměpisných šířkách. Česko se to představuje, ale to tak. A teďka mě neberte úplně za slova, ale myslím, že to tak jako trefuju. Jo? A není to ani tak důležité. Prostě je to náročný na tu samotnou údržbu vlastně těch životních funkcí a jídlo nebylo ten problém. Bez jídla člověk je schopný přežít hodně dlouhou dobu. Zvlášť, když to jako prostě v hlavě utáhne a má nějaký cíl, horizont, na který se vlastně má soustředit. Že jo? Za ním jde. Ne za to, že je zrovna teďka je protivenci, ale ono se mělo změnit to počasí. Tam se musí člověk koukat. To znamená, to se přibližuje. A ne zrovna to, co mě zrovna bolí, že jo? Že tady prostě ležím jak trubka. Takže tam je prostě důležitý jedna věc, soustředit se na to, ale jedna z věcí, která by vypadla a byla opravdu problematická, tak to by byla voda. Ale my naštěstí jsme měli samozřejmě sebou bombičky, které nám rozpouštěly tu vodu a ta voda je všude kolem nás. Těch bylo tam daleko víc, než jsme chtěli. Takže to jsme měli a to bylo důležité kvůli tomu zahušťování krve a vlastně udržování těch životních procesů. Jak vypadalo to čekání? Jste tam ve stanu, 1x2 metry, 2 lidé pod vrcholem, prostě 7000. Základ je, že se musí mít rádi, teda, jo, a i když nemají, tak se naučí. Takže on je ten stan, jenom pro představu, on je to fakt maličkatý a on má ještě vlastně náběhový hrany, že, tak, a je vysoký nějakých 80 cm, jo, takže on je vysoký někde tady do půlky pasu, to znamená, je to fakt malinký, musíme tam ležet napříč a když bylo prostě, když už potom šlo, jak se říká, z tlustýho tenkýho, tak a měli jsme opravdu už úplně mokrý spacáky, který a vlastně i věci, všechno zvlhlý, tak nezbylo nic jiného, než si vlíz pod jeden spacák a udělat si tam vlastně z něho takový pryznic, no a prostě na těsno se tam zahřívat, že jo, takže jako člověka já si vždycky vybírám. Rozpali jste to, nebo co jste tam? A základ je se netrápit, což je jako těžký, jo, protože máme to naučený ze života, že když nás něco bolí, nebo když nás něco trápí, tak si to taháme i většinou do spánku a pak se cítíme ráno, že jo, zmlácený, že jsme se nevyspali. Proč jsme se tím trápili? Tady je základ, pokud možno, jak to je vlastně i v tom divadle Jary Cimrmana, myslet na něco pozitivního, třeba když tam není možný dostoupit, dohnat se jakoby nějakým teplem, no tak aspoň na požár Národního divadla, že? Jako prostě něco, co je pozitivního. Na co jste třeba myslel? Ale já jsem si tak jako říkal, co všechno budu dělat, až slezu dolů a že už nikdy nepolezu zase nahoru, že? Takže ta paměť je, ale... Trvá to? Nebo máte krátkou paměť? Ale ne, oni ty věci, já jsem asi, jako on to říkal kdysi dávno můj kamarád, že jsem nebezpečný optimista. Možná, že věkem už se začínám vejít spíš ten realistický pesimista, ale na druhou stranu tím, že mi přibývá roky, tak já se ředím tím mládím, takže já jsem si vzal mladší za sebou a tím je ten průměr docela pořád jako unesitelný. My jsme před chvíli viděli na fotografii, jak jste tam si zřejmě zahříval nohu. Jo. Omrzliny? Protože teď jste říkal, že nemůžete moc chodit.
Jo. Co jste si fyzicky? A teďka mám vlastně jako ruce, jaký omrzlý, ale ty už začínám cítit, ty už budou dobrý, to se jenom voloupe ta kůže. Vypadá to, že ani neslezou nechty, takže ve svým podstatě je dobrý. Jo. Je to po ušání teďka necelý měsíc a už to začíná být zase dobře prokrvený, relativně ty vlásečnice tam už jako dorostly a citlivost taky začíná být. Takže to je dobrý, ty nohy, díky tomu, že jsou v botách, že jo, a že taky vlastně na ní pořád člověk došlapuje, tak mají prostě tu hojivost horší a teďka si to ještě užívám, jako na splnými doušky tu bolest, ale ona má taky svoji hranici, jo, třeba těsně předtím, než jsem šel sem do studia, tak jsem si šel zabíjat, bylo nádherný po dešti, že jo, taky v krčáku. A ta bolest je samozřejmě chvilková, ona je 5 minut a pak už to vlastně přejde do takový standardní a pak najednou si člověk užije i běh. Pak to bolí, ale na druhou stranu já potřebuji se hýbat, jo. Potřebuji zase něčím krmit i tu duši. To nejde jenom tím, že zasednu a budu pracovat za počítačem a přemýšlím o tom, jaký to bylo. To nejde, já potřebuji taky se nějakým způsobem vybít. A když to jde, no tak to udělám. Takže tělo se uzdravuje. Duše taky. duše taky. V jakém psychickém stavu jste se vrátili? Vy říkáte, že nahoře nesmíte myslet na nic zlého, musíte to prostě všechno prostě dát si nějakou hranici, ale to asi není úplně jednoduché. A tak všechno je trénink, jo, to je prostě každý člověk, když dělá nějakou svoji profesi anebo nějakou svoji dovednost, ať je to umění, tak se k tomu musí nějakým způsobem propracovat. A to je prostě jako dlouhodobá činnost. A není to jako, co jsem dělal jen poslední 2-5 let, to, co jsem dělal prostě posledních 25 let. Takže já se na to soustředím a za prvý mě to baví, za druhý mě baví se učit a hledat v tom nějaké nové možnosti. Jo. To jsou vlastně hnací síla. Že jo. To je, kdybych dělal pořád něco totéž, opakoval, no tak já bych se zasek asi a mě by to nebavilo. Takže já jsem si našel v tom nějakou další výzvu a ta výzva to je vlastně ten stimul toho, za čím se dá jít. A vlastně podle toho se dá i přizpůsobit veškerá ta další příprava, činnost, myšlenkové, jakoby to, který vlastně se k tomu připravuje, ta logistika, to je nádherný proces. No a pak ještě samozřejmě jsou s tím spojené věci, které jsou samozřejmě dané s nějakým života během a to je taky, že mám rodinu, že jo, takže musím něco vydělat a musím to nějakým způsobem zpeněžit. Že jo, takže to je jedna z věcí, která jde v ruku v ruce a naštěstí jsem našel v tom zatím takový průsečík, že mě to baví. No. Horolezec Marek Holeček je se mnou dnes ve studiu. Vy jste mluvil o tom, že vás tam vlastně uvěznilo počasí. To, že ani ty předpovědi nestačí na to předpovědět opravdu, co se v těch horách bude dít. Tohle už se vlastně stalo před 8 lety. Tu samou stěnu chtěli zdolat 2 čeští horolezci, zřejmě vaši kamarádi, je to tak, Petr Machot a Jakub Vaněk. Mm-hmm. Myslel jste na ně při tom výstupu? Protože oni tam vlastně zůstali, našel se jenom stan. Je tam zavěšený v tom ledu, je vlastně zatáté. Jo? Ono bylo dříve, před 8 lety bylo daleko víc sněhu a teďka nemyslím, že to je nějaký důvod nějakého globálního oteplení, ale toto bych nechtěl se vůbec teďka pouštět. Prostě jsou suší roky a jsou bohatší roky na srážky a když tam prostě odjížděli moji 2 kamarádi, tak jsme se akorát, já jsem jim ještě předával satelitní telefon, přál jsem jim samozřejmě štěstí a ať přivezou úspěch. A já říkám, že prostě zmizeli. A ne, že prostě fyzicky prostě už nejsou. Jo? Prostě se ztratili a co se stalo v tom daném momentě, nevím, ale soustředit se na negativní energii jako a myšlenky, které vlastně nejsou spojené zrovna s tou mojí existencí tam, je vlastně špatně. Jo? To je jako kdybych šel do baráku, kde mi třeba umřela babička, vzpomínal jsem na to, že tam prostě, jako vzpomínám na to, že běhala, ale na ty hezké věci. A takže já vzpomínám na tu pozitivní stránku toho, co vlastně mi ty kluci přinesli za ten život a vlastně udělali spoustu radosti ještě i okolo a najednou nejsou. Jo? Tak to se tak stává, prostě ten život běžíme nějaký od začátku do konce a nevíme, kde ten konec nastane. Takže v daný momentě já na to samozřejmě vůbec jsem se nesnažil soustředit. I když jsem lezel okolo toho stanu, ani jsem neřekl,
Ráďovi železeme okolo toho, ono to tam bylo jako malinko stranou a ani mě to nezajímá, protože už se nemáme co dozvědět, jako víceméně. Jako to nic nezjistíme novýho, to, co nejdůležitější bylo, našli bychom možná schránky tělesný. K čemu to je, ale potřebujeme to, co dělá člověka člověkem, a to je ta jeho duše, že? To naplňuje a dělá tu důležitost tady, v našem jakoby pozemském běhu. Takže to už nenajdu a můžu na to jenom vzpomínat a v tuhle chvíli, jak jste mi to připomenula, tak zase vzpomínám na ty jako pěkný chvíle, jo? Kdy jsem třeba byl s Kubou, vzal jsem mu na výpravu na Podgašebrum a on byl strašný jedlík, ten byl schopný všechno sníst, takže jsme museli před ním všechno zavírat třeba. Jo? Nebo Petr Machold, úžasný doktor a oblíbený jako v tom záchranář, jako který vlastně byl schopný spoustu lidem pomoct. Vy jste jim ten prvovýstup, světový prvovýstup jste jim věnovali. Je to tak? Určitě. Tak to má být, jako vzpomínka, to je, když se vzpomíná, tak to pořád vlastně v těch našich myslích žije. A to je podle mě, to je dobře. Jo? Když je na co vzpomínat. Jo? Hodně často vzpomínáme i na negativní věci, i na negativní postavy v tom, toho naší historie, ale tady tohle byly pozitivní. Naštěstí, úplně ze všem všude, kluci. Vy těch prvovýstupů máte za sebou už celou řadu. Jak se vlastně dá plánovat, připravit se na prvovýstup, když tam ještě nikdy nikdo nebyl a vlastně vůbec nevíte, jak to tam vypadá, jak ta příprava vůbec probíhá? Kdybych to nazval úplně jednoduše, tak je to otevřít oči a podívat se trošku jiným směrem, než se kouká ten zbytek jako toho, který tam vlastně proudí, jo? Jestli tam jdou na Everest, no tak jako co tam mám jako potkat jako novýho, jo? Potkám se tam s lidma, super, zažiju tam nějaký zážitky, vylezu na vršek, podívám se a budu třeba 5000, já nevím, 250, nebo v současné době, teda letos tam bych byl asi 150 lidí a dobrá, je to každýho volba, ale pak jsem se koukal tak, že jsem se rozlídl po okolí. A najednou jsem zjistil, že tam je prostě pole neoraný a že to, co jsem si myslel, že moji předkové všechno vlastně, já to říkám tak, jak to je, to vyžrali nebo respektive vzali, jo, že já jsem ten chudák, který na mě už nic nezbylo, tak najednou jsem zjistil, že v tomhle, při tomhle pohledu, my jsme na začátku zase další etapy dovedností a ta generace za generací se nikdy nezabrzdila, pořád se jede dál, to znamená, že notoricky dělat nějaké jako výstupy, které už jsou dávno udělané, nemají v sobě to kouzlo té první plavby třeba okolo světa, jako udělal Magalieč. A já chci zažít, a chtěl jsem jako děcko zažít tuhle tu první plavbu v té podobě, že třeba budu v těch horách, takže nějaký prvovýstup a najednou jsem zjistil, že tam je prostě prostoru pro všechny, jako kdo jenom trošku otevřou oči a ty výstupy jsou nádherný a jsou to nádherný hluboký zážitky. Takže teď na Barunze polezou další horolezci, protože už jste jim vyšlapali cestu? To nevím, ale vím, že když otevřeme nějakou linii, tak samozřejmě tu linii, já jsem měl takovou tendenci jako třeba těm mládežníkům jako ukazovat, hele, tohle a tohle, ale oni to vědí. Ty, kteří prostě mají v té hlavě to nějakým způsobem takhle spořádaný, ty to sledujou, nasávají a ještě k tomu, jako, což je vlastně úplně nespravedlivý, že jo, pro ty starší, oni budou lepší. Oni budou lepší, oni na ty záda vylezou, odrazej se a udělej zase něco dalšího velkolepýho a já jenom budu žasnout, jo, to je super. Byla tohle nejnáročnější expedice, kterou jste podnikl? Takhle celkově se to nedá říct. Za prvý, oni mají tendenci všechny splynout a přetvořit se i ty negativní věci do takového růžového obláčku. To je asi kvůli tomu, abych tam znova jel. Jo, asi je to tak, jo. Prostě jsem si zachoval nějaký dětský pohled, že vůbec si nepamatuju pády, že jo, když jsem se učil chodit. Jo. A to mi možná zůstalo dneška, takže já si nepamatuju ty negativní věci, já je mám zanesený jako hluboký zážitky, i když jsme byli třeba neúspěšní výstupy. Ale ty mě neodradí, že jo. Tam se člověk akorát snaží to zlepšit. Nicméně pro tu budoucnost, já jsem se říkal myšlenkově ztratit, tam byla ta otázka, pardon, já jsem to nevěděl, to je jedno. Já jsem se ukecal sám sobě. Já jsem se do vás tak zaposlouchala. Já jsem teďka zapomněl. Jestli to byla ta nejnáročnější expedice, kterou jste zažil. Můžu na to navázat, takže jako já jsem tam vlastně šel tak tou cestou, ale jsem zapomněl, co to bylo.
nejnáročnější, to se nedá takhle definovat, protože určitě tam bylo nejtěžší souvislí lezení. Nebo třeba psychicky nejnáročnější, dalo by se říct? A to asi taky nemyslím, jako ne. To, jako to má jako svoje, jako nějaký, každý měl nějaké svoje zrání a ty těžké věci prostě ty musí prostě dozrát a já se pak někdy v té hlavě se spořádám, ale lezecky to bylo určitě jako souvislé nejtěžší, nicméně psychicky, já nevím, no, asi ne. Já nevím. Mým dnešním hostem byl horolezec Marek Holeček. Díky za váš čas a přeju spoustu dalších výstupů s dobrým koncem. Já moc krát děkuji za pozvání a zdravím do Čech. Dnešní interview je u konce. Užijte si hezký den se CNN Prima News.